Hledáte ke koupi byt, ať už vlastnímu bydlení, nebo jako investici k následnému pronajímání? Líbil by se vám dvoupokojový byt v cihlovém domě? Pokud ano, mé jméno je Roman Mikita, působím jako realitní makléř a možná právě pro vás mám tuto zajímavou nabídku. Vítejte v Ostravě Zábřehu na ulici Abramovova. Jedná se o dispozici 2+1 s novou loďí ve třetím patře zateplaného domu s pouhými 8 bytovými jednotkami. Vytápění i ohřev vody je zajištěn vlastním plynovým kotlem. Byt je připraven k rekonstrukci dle představ nového majitele. Jako benefit můžeme označit novou zasklenou loďí a klidnou lokalitu cihlové zástavy se spoustou zeleně v okolí. Tak co říkáte? Je to právě tento byt, který hledáte? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a nashledanou.